Takže já vás vítám u mýho dalšího videa a tohle video je tak trošku speciální. Speciální v tom, že tady budu prostě mluvit o pár věcech, které se mi udály za těch prvních 9 měsíců. Takže vám za to strašně moc děkuju. Za všechno, co se teďka, o čem vlastně teďka, co se vlastně teďka stálo, tak je to hlavně díky vám, což je prostě to nejlepší, že prostě je to vaše práce. To, že mám odběratelů, jak vidíte zrovna tady na videu, a to potom, když tak už zapřiblížím, tak za to můžete hlavně vy, za to, že mě sledujete a prostě za všechno. Takže začnu teda úplně u první věci, což je poděkování za 500 odběratelů. Hodně lidí mi vyzlívalo, že jsem poděkoval za 50 odběratelů, za 100 odběratelů, ale jakože ne, že vyzlívalo, ale byli jakože říkali, že proč jsme za 50 odběratelů dělám děkovačku. Jo, u stovky už to bylo něco jiného, ale prostě pak lidi mi říkali, že mám dělat aspoň za děkovačku 200 odběratelů, 300, 400. Neudělal jsem ani sestky, ale bylo to z toho důvodu, že jsem byl strašně tehdy línej. Protože člověk hodně natáčel, já jsem strašně natáčel hodně videí, přetáčel jsem se. Protože fakt jako nebylo moc času, takže jsem neměl ani moc času něco stříhat, tak jsem se na to vykašlo. Ale to ne, že bych prostě se mi nechtělo. Prostě bylo to fakt hodně a já moc času na to neměl, takže jsem řekl, tyhle, že bych stejně. Jinak bych to stříhal, ty videa, tak dlouho, dokud bych nezískal další metu. Prostě, když jsem měl 200 odběratelů, tak jsem chtěl dělat sestřih z Mafie jedničky, se mi zdá. Pokud se neprotu, počkej, ne, to bylo na 300 odběratelů, ano. Jsem chtěl udělat sestřih z Mafie jedničky, ale neudělal jsem ho z toho důvodu. Protože, jak bych to tak trošku řekl. No, než bych sestříhal všechny videa, tak bych už měl 400 odběratelů, což jako by nemělo cenu, tak jsem si říkal jako, že kašlu na to a poděkuju až ještě při další metě, což při 400 odběratelů jsem na to úplně zapomněl, protože ono to opravdu bylo 400 odběratelů, byl jsem z toho úplně překvapený a když už jsem si přednedávno vzpomněl, že bych měl udělat děkovačku za 400 odběratelů, tak dneska jsem přišel na YouTube a zjistil jsem, že mám 502 odběratelů. Měl jsem, ještě ráno jsem měl 502 odběratelů, teď už tam mám 507, takže opravdu je to něco parádního, já vám děkuju za tu podporu. U videí vidíte, že GTAčko prostě zase sledovala stoupá nehorázně nahoru. Což je teďka ty přední dva videa nejsou důkazem, jo, ale třeba důkaz Mafie, druhý díl prakticky. Každý díl i Mafie je prostě hodně sledovaný, ale to je prostě tím, že Mafie i GTAčko na tomhle kanále asi v tomto momentě nejvíc chcete, což je vidět i podle lajků. No, že u Mafie ty lajky moc nejsou, ale jsou to vlastně komentáře typu pokračuj v tom, dojeď to do konce. U GTAčko jsou opravdu nehorázně moc lajků. První díl měl vlastně 7 lajků, druhý díl měl 5 lajků, třetí díl měl dokonce 11 lajků, takže fakt je co parádního. Poslední díl vás asi hodně bavil, ale je to tím, že byl kratší, takže já si myslím, že proto víc lidi ho ocenili. Ale já nechci dělat takhle krátké díly, prostě 13-minutový nebo třeba i 15-minutový. Já právě chci dělat ty videa kolem těch 25-30 minut, protože to je takový akorát, si myslím. Ne, že dělá nějaké videa přes 40 minut, to si myslím, že už člověka zaprvé možná nemusí bavit, sledovat hru 40 minut, už si radši zahraje. Takže já budu dělat ty videa kolem těch 25-30 minut, což si myslím, že je průměr a je to, myslím si, mnohem lepší, protože mi to nezabírá tolik místa v kompu, kterého mám až moc, takže to je stejně úplně jedno. No, abych to zhodnotil, takže za tu dobu, co jsem dělal poslední děkovačku, což je, abych byl správný. Teď to tady najdu. Schválně. Kdy to byla ta děkovačka? Tady vidíte, to je ještě Mafie, doba Mafie. Jedničky. A poslední děkovačka byla před 5 měsíci, kdy jsem děkoval za 100 odběratelů. Což. Tak kliknu na to, zastavím to, tak. 17 lajků to mělo a tehdy to fakt jako hodně lidí slédlo, což jako jsem byl strašně nadšený. Tak tehdy byla situace úplně jiná, že jo. Ona ta situace byla taková, že měl jsem starý komp, vlastně tehdy, což bylo 20, to už vlastně bylo tehdy 23.5., kdy jsem vlastně publikoval to video na YouTube. Tak vlastně v čem byl ten rozdíl? No, rozdíl byl v tom, že teďka mám lepší počítač, lepší mikrofon, prakticky mám i tím pádem lepší kvalitu videí, prakticky mám, můžu natáčet i lepší, novější hry, což byl důkaz GTA 5, vlastně, kterou jsem natáčel, Far Cry 4, kterou bych už, vlastně Far Cry 3 jsem měl problém natočit na starém kompu, ale 4 bych vůbec s natáčením nerozil, takže ani bych to nezapl, takže prostě ten nový komp se mi ho hodně vyplácí a taky si myslím, že to je vidět na odběratelích, protože kompa jsem dostal před asi měsícem, což
zhruba když jsem... Tady, ano. Začátky Vitasquality, to je 2 dny po tým, co jsem dostal vlastně, to video jsem natočil a to bylo tehdy jsem ho hodil na YouTube 16.10., což je přesně dneska je vlastně 16.11., tak je to přesně měsíc, a 14.10. jsem dostal vlastně kompa 2 dny předtím, než to bylo na YouTube, a tohle video má už 8 lajků, no, bylo jsem tam viděl 9, ale to je jedno, 8 lajků, a prostě lidi si to chválili, říkal jsem, že první hrou, která bude natočena, bude Mafia 2 na tom lepším kompu, protože jsem to říkal, budu mít lepší komp, a už mě chci psali, tak ty ho budeš mít, tak jsem prostě řekl, že prostě furt čekám a nakonec jsem se dočkal 14.10., kdy jsem dostal kompa, takže ještě před Vánoci jsem ho dostal úplně v pohodě a teďka vlastně můžou být lepší hry a taky je to vidět na sledující, podívejte se, 112, 109, 109, tady to asi šlo dolů, bude Call of Duty, pak Amnesia a pak GTA 5, 128, tady 50, pak 88, 70, 90, 119, 105, 45, zase trošku níž, Far Cry šel trošku níž, ale Far Cry, to je asi tím, že fakt jako Far Cry přece jenom prostě Mafie je sledovaná hodně, protože je to hra, kterou prostě každý má rád. Já si myslím, že je málo lidí, kteří Mafii nenávidí, nebo vůbec nějak moc nemusí to fakt, tady to je prostě naše česká klasika. Jsme hrdí, že takovou hru máme, protože fakt jako si budeme nalhávat, naše studia nejsou moc schopné dělat dobré hry a Mafie je prostě podle mě naše hitovka, jako co si budeme nalhávat, jednička i dvojka, to jsou prostě hitovky naše. A proto si myslím, že to má takovou sledovanost. GTA 5 je kvůli tomu, že GTAčka jsou celkově na YouTube hodně, jakože jsem se díval, hodně lidí natáčí online a tak prostě. Já GTA 5 online natáčet nebudu, protože to mám přes kámoše, který mi to dal pouze přes flashku na instalačku. Ano, teď se buďte ptáte, jak to, že mi to dal na flash, jakože na flashce, když ona ta hra má 60 giga a ono dneska málo který člověk má takovou flashku velkou. Je to tím, že on měl nějakou speciální verzi, která měla 27 giga, ale když jste to jakože nainstalovali, mělo to na 60 giga. On to měl 27 nebo kolik tam měl. Je fakt jako malinko to měl, fakt to hodně zmenšilo. Nebo ne, no nějak tak, no nějak 32 giga, no nějak tak to mělo. Takže tak, no. A takže jsem si to prostě přeposlal, nainstaloval a ono to hrálo, jsem to prostě začal natáčet. Sice jenom nejsem moc brachatej a přitom, když mi lidi píšou komentáře typu prostě píšou mi tam prostě natoč GTA a tohle prostě. A člověk vám, a vy mu nechcete říct, prostě nemám peníze na to, koupit si to. Prostě nejsem zase tak peněžný a proto děkuju, že mám kolem své kámoše, který mi prostě pomůže třeba půjčit tu hru, nebo třeba dejme tomu i Strida, který vlastně mi ty hry dává na flešku. Dal mi nehorázně hodně, kdyby vám ukázal svoji plochu, což vám můžu mimochodem ukázat, která je mimochodem velmi suprová. Tady vidíte, jsem na ty vole bandicam, to jak nahlas mluvím. Tak vidíte, tady mám prostě plno hovadinek, prostě kamtázy, všechno mám zase. A teď ty hry prostě, vidíte prostě. To všechno mám díky kámošům a Stradovi, který mi to vlastně posílil. Takže to je, vidíte, SAF, Euro Truck Simulator, Sleeping Dogs, jo, Mad Max, dokonce i Mad Max se mám, takže ty let's play určitě budou. A prostě těch her tam fakt mám hodně, takže opravdu na let's play se těšte, fakt to bude, si myslím, dost dobrý. FIFA 15, mimochodem to je pro hodně lidí, co jsou FIFU, tak vám řeknu, proč FIFA není. Bandicam jaksi stávkuje, když chci natáčet FIFA 15. Takže buď najdu jiný program, což bude docela zajímavý, protože já mám s programama na natáčení jako hodně, jako třeba takové ty DX Story, to mě vůbec nevyhovuje. Tak prostě uvidím, jestli najdu nějaký program, anebo prostě počkáme na FIFA 16, až se najde prostě nějaký crack a až mi to asi stejně dá přes flešku. Tak FIFA 16, ale fakt bych chtěl tu 15 zprovoznit, protože myslím, že 15 je dost dobrá FIFA. Jako hodně lidí to odsuzovalo kvůli tomu, kvůli těm skalám z dálky, ale jako já zatím jsem to hrál a jako nevím, jestli mám verzi nějakou speciální, ale já to tam vůbec nepocituju, tam ty skaly jsou prakticky jak 16, je to fakt hodně 16-kovitýho, takže jako já to zatím ty změny nějak moc nepocituju, fatální, takže bych určitě natočil a 15 mě fakt jako dost baví, jako fakt 15 mě fakt natchnula, takže tak. Ale abych se vrátil, takže věci, co se za těch 5 měsíců událo, takže určitě ten nárůst obyvatel, ty vole, já jsem fakt, obyvatel, ty vole, fakt, odběratelů, prostě během těch 5 měsíců přišlo na můj kanál 407 odběratelů, jak vidíte, právě dneska,
tento týden byl mimochodem úplně blázněný, protože během těch 8-9 dnů jsem asi získal 100 odběratelů, což prostě to je paráda. To jsem taky týden ještě nezažil, ty vole. Jako fakt každý den třeba i 12-14 odběratelů, jeden den dokonce přišlo 20, skoro 20 odběratelů, jo. To jsem to jako ty vole vůbec nemohl chytit, jako. Tam ty vole, to není možné, ale byl jsem prostě nadšený. Ale asi nemyslíte těma hrama, možná je to tím komentářem, nevím, opravdu si toho strašně vážím, protože videa dělám pro vás a když je sledujete, tak prostě je to hlavně pro mě plus, protože ty videa nedělám pro sebe, jako třeba to by neměl pro a by mě to nebavilo sledovat, protože podle mě to bude větší šity, takže já jsem rád, že sledujete vy. Snažím se toto dát nějaký slušný komentář, který doufám, že se vám docela líbí, jako podle všeho asi jo, když tam jako jsou lajky, jsou tam i napsané komentáře typu, že pěkný video, super video, nebo třeba super jako vždycky, a to jsem taky komentář, který mi prostě podpoří a já pokračuju v tom dál, snažím se zlepšovat a prostě je to parádní, pak jsem nadšený, protože opravdu ty videa dám pro vás a prostě o to jde. Takže, jak jsem říkal, 407 odběratelů jsem získal od toho dne, od toho 23.5. nebo nějak tak to bylo, no, zhruba jsem získal teda těch 407 odběratelů, což může někomu spadat málo, ale jako když jsem se díval na plno malých youtuberů, kdy měli tehdy taky mají třeba, taky tehdy měli 100 odběratelů. Tak teďka, když koukám na jejich kanál, tak třeba od té doby narostlo celé 200 odběratelů. Takže prostě podle mě to je super, prostě úplně parádní. Jakože mě to tak roste. Nevím, uvidíme, jak to ještě půjde do února, protože moje první video je přesně od nejstarších videí, což dám. Tak to je, moje první video bylo vlastně 11.2., kdy jsem začal natáčet, takže 11.2.2015, takže mám ještě zhruba, mám ještě druhou polovinu listopadu, prosince, pak ještě prosinec, leden a ještě 11 dní z února, uvidíme jak, počkej, prosinec, jo, co to melu, dva týdny zhruba listopadu, tak jsem to chtěl říct, celý prosinec, celý leden a 11 dní z února. Uvidíme, kolik nám ještě odběratelů přibude, ale pokud by to takhle rostlo dál, tak by to bylo fakt parádní a prostě, jak říkám, pro mě je nejdůležitější, aby se na ty videa někdo díval a prostě vy se na ty videa díváte a to je pro mě potěšením, takže když se na to někdo dívá, tak prostě by to prostě o to víc baví natáčet a proto každý komentář, někdo mi dokonce napsal do soukromé zprávy, že nevěří, že mě ty komentáře až fakt tak těší, ale já píšu pod každý komentář, že fakt děkuju moc, moc si toho vážím, protože je to fakt něco parádní, jo, já když spoukám starý kanál, a tam byl jeden komentář, a tady, co mám za komentář, je prostě parádní, tak prostě pro mě to je prakticky fakt splněný sen, a prostě, nevím, co k tomu dodat, jako fakt, prostě vám děkuju za všechno, prostě za všechny ty lajky, komentáře a i ty odběry, prostě to je to parádní, jo, já fakt, nevěděl jsem, že bych mohl někoho zaujmout, ale podle všeho se to stalo. A já mám strašně moc děkuju. No, co bych dál ještě pověděl? No, určitě to, že od té doby se změnilo taky trošku vizáž mýho kanálu. Což vidíte, logo je furt stejný, ale to taky na to chci zapracovat. Doufejme, že nějaký to logo do nějaké doby to jakože padne, ale chtěl bych strašně. Já jsem měl změněnou tady tu, jak máte, jak se tomu říká, ty nějak to říká. Vzhled kanálu, tady tohle, tenhle vzhled kanálu, jak mám to Reaper LP, tak tam jsem měl nejdříve Assassina, že jo nějaký, to jsem měl Ezio nebo koho jsem měl z Revelations, což bylo, aby to nevypadlo hrozně, protože jsem tam přesně měl fakt úplně trapný to, a to jako, že si myslím, že proto ty lidi ani nepřitáhli můj kanál, protože to bylo fakt hrozně, proto i to logo si myslím, že bych měl ještě lepší a možná by to bylo ještě lepší, takže uvidíme, jak to bude, a prostě jeden člověk teď, nevím přesně jméno, ale počkej, to byl nějaký Jakubes Gaming Records, nějak tak to bylo. Teď přesně nevím, pokud jsem to jako špatně, fakt se omlouvám, ale tenhle kanál dám do popisku. On mi udělal superový vzhled stránky, za což mu strašně děkuju. Opravdu si to moc cením a fakt si chci ještě jenom moc poděkovat, vypadá to fakt dost dobře, si myslím, jako fakt to má kvalitu. Zde tam jakože, pokud se proto tak to je z Bioshocku, ten zelený, tady ten typ, tam to zelené. To se mi takže z Bioshocku a jako já Bioshock moc nemusím. Jo, Infinite mě třeba zaujal, jakože Infinite mě zaujal, ale takovéže i dvojka není špatná, ale je pěkný, že tam je prostě amnézia, což patří k mojím tématům. Je tam vlastně ještě to, nevím, co je. Ty to je asi Skyrim, já ty fakt nevím, ty. Jestli fakt jsem to jako špatně, fakt se omlouvám. Pak tam je. Pokud vidím Hitman a ještě něco, no ale
prostě Amnézie Hitman, Amnézie je prostě moje hlavní téma, což je, to je na mém kanále, moje hodně známá Let's Play série. Takže prostě paráda, opravdu moc mu děkuju, bude v popisku jeho kanál, abyste se koukli i na jeho videa, myslím si, že to je dost dobrý youtuber, takže určitě se na něho koukněte. A co bych chtěl ještě říct, no, chtěl bych vám říct strašně ještě, jo, chtěl bych vám moc ještě jednou poděkovat, ještě jednou, já vím, že jsem s tím trapnej, ale prostě ještě jednou vám chci poděkovat za těch 507 odběratelů. Uvidíme, jak to bude v únoru, jak na tom bude v únoru, ale určitě doufám, že tohle není moje poslední děkovačka, protože 1000 odběratelů, kdybych náhodou někdy dosáhl, tak už nechci udělat žádnou děkovačku, ale chci udělat nějaký sestřih celá všech nejlepších momentů během tohoto roku třeba. Což bude samozřejmě práce i na 2 měsíce, ale jako říkám, pokud by na to byl nějaký čas, hodně bych pracoval o víkendu, samozřejmě je mi jasný, že v zimě výhoda je ta, že v únoru nikdo nebude chodit ven, si myslím. Nebo jdeme tomu v lednu, takže kdyby do toho, kdyby do konce ledna získal, kdyby tomu dalších 500 odběratelů, tak bychom mohli udělat nějaký sestřih těch nejlepších momentů úplně ze všech her. Klidně i spojit zase Outlast, všechno dohromady, prostě to nejlepší. A klidně by to mohlo mít i 30 minut, mě by to vůbec nevadilo, klidně i 40 minut. Hlavně, že tam prostě bude to nejlepší. Bude to práce volená, nevím na kolik, nějak dlouho, ale já se to nebojím a klidně do toho bych šel, takže jako mě to vůbec nevadí. Vůbec mi to nevadí, takže klidně bych to bral, takže pokud by byl o to zájem, tak určitě. Protože opravdu vám chci fakt moc poděkovat a myslím si, že takýmhle třeba 40-minutovým sestřihem všech nejlepších momentů, to si myslím, nebo 30-minutovým aspoň, bylo určitě to nejlepší poděkování, jaké by mohlo být. No, poděkování by bylo určitě nejlepší, kdyby vám ještě udělal nějakou soutěž, že jo, jenže já nemám z čeho, já vůbec nějak nějakou sbírku her nemám, ale pokud by bylo fakt hodně odběratů, tak bych budou to třeba prodal třeba na nějaké hry, nemám jich moc, ale mám třeba GTA 4, kterou bych taky možná třeba do té soutěže dal, pokud by byl zájem, takže bych možná dal do soutěže, ale říkám, jako fakt, uvidím, jak to bude. A ještě co bych chtěl říct, jo, chtěl bych říct určitě to, že co plánuju do budoucna plánuju samozřejmě samé libové hry, což jedna z her, kterou mám určitě v plánu, možná natočím, až prostě dotočím Modern Warfare, nevím, jak to ještě bude. No určitě mám v plánu prostě natáčet Fallout 4 v nejbližší budoucnosti, do toho konce měsíce bych ji chtěl začít natáčet. Ale je to proto, jak bude i natáčení Mafie, protože opravdu Mafie mám teďka, budu natáčet 5. kapitolu, takže čili ještě mám co jako stíhat, ale tak jako člověk se snaží a budu se snažit. A prostě chtěl bych natáčet Fallout 4 do budoucna a Assassiny všechny od druhého dílu až do posledního dílu, což je Unity, které jsem hrál, mimochodem mám ho taky na kompu. A fakt jako je to dost dobrý, takže Unity. Pak určitě mám plánu natočit i ten ještě další, což má teďka víc, to je ten Syndicate, takže na ten taky. Pak Far Cry samozřejmě dotočím, že jo, natočím, pokud by byl tam i Far Cry 3, úplně co odnova nebo klidně, já nevím, můžeme jakože pokračovat v tom, co jsme skončili, což by bylo možná to nejlepší, protože Far Cry 3 mám taky na kompu. No a v plánu mám samozřejmě taky dotočit ten Outlast Whistleblower, až se mi do toho bude chtít, což bude vole za za další uherský rok, protože je mi jasný, že jako s bojí ledostí, že se fakt do toho nechce. Nevím proč, jako jestli to je tím, že už jako fakt, nevím, prostě vím, co mě bude čekat a že prostě to bude hnusný, že se budu pebát jak devičí pičus, což jste mohli vidět u tak prvního vlastně dílu Outlastu, kde jsem se lekal jak sviňar. No ale co neděláme, no. Ale prostě chtěl bych to všechno dotočit, a samozřejmě hry jako GTA San Andreas asi už nebudou, ale tak pokusím se to nějak možná ještě zprovoznit, ale přitom jak už člověk má lepší komp, tak už ty staré hry ho moc nepřitáhnou, takže jako já moc se mi do toho GTA San Andreas nechce. Takže tak, určitě dotočím GTA 5, což bude trvat strašně dlouho, protože to je strašně dlouhá hra, mám přetočených dalších asi 12 dílů a nejsem skoro ani ještě v polovině hry, jo, takže opravdu jako bude to fakt jako na dlouho, tenhle split bude tak na těch 45 i možná i 50 dílů, takže fakt tenhle split bude dost dlouhý, ale myslím, že nikomu to nevadí, že každý prostě chce tu hru dlouhou, takže tak. No a Far Cry 4 si myslím, budu mít taky rychle dotočeno, protože tam těch misí moc není. Tam dokonce se mi dá, že je o 4 nebo 5 misí méně než ve Far Cry 3, ale zase ta grafika je taková lepší. Takové víc možností tam je a proto asi ta hra je taková od takhle docela, ale
Jinak ta hra je fakt parádní, jako zatím si užívám i Far Cry 4. Ale nejvíc mě prostě zavolala tak GTA 5, což je jasný, jo. Já prostě jsem milovník GTAček a i 4, která je docela dokoněná, to optimalizaci mě hodně bavila, takže zatím, ale 5 je zatím podle mě nejlepší díl, co jsem těch her jako hrál. No a tak. Takže ještě jenom vám chci poděkovat, no a my se uvidíme u dalšího videa. V pozadí bude hrát nějaká hudba, ale to bude napsané v popisku, co to je za hudbu, abyste mi potom, že mi nepište potom do komentářů hudbu prostě ve videu, ty budete mi napsanou popisku pod videem, jo, takže žádný komentář typu, jak se jmenuje písnička, prostě budeš mi napsanou v popisku, protože pak jako odpovídat všem na dotazy a jo, to jsem vám chtěl říct. Hodně lidí se mě ptalo, čím natáčím, takže půjdem, to z diskuze nepůjdem. Tady. Takže můj počítač, tady vidíte, tady máte všechny požadavky mýho počítače, takže se mě, pokud budete chtít vědět můj počítač, jaký má požadavky, běžte na informace, co mám na YouTube channelu, protože jako lidi se na to moc neptají, ale tady prostě jsou všechny informace, jsou tu napsané i informace ohledně programu na natáčení, což se říkali Bandicam ke stříhání Camtasia, render Camtasia taky, Avidemux, anebo Windows Movie Maker, když jsem už moc nevyužívám teda. Popravdě nejvíc využívám ten Avidemux, což je hlavně na zmenšení videa, což je především znát v GTA 5, kde prostě to intro není. Nejvíc, kde to používám, tak je to především ve Far Cry 4, což taky je znát. V Buffy třeba tam ty vydání moc nemají, takže to ani nerendruju, to prostě lážím na YouTube, protože to moc gigastrava tolik nemá a pomoci to je strašně rychlý internet. Takže tak, takže tohle tady prostě vidíte požadavky mýho počítače, takže kdyby vás to zajímalo, tak se na to koukněte. No a já ode mě už to teda bude všechno, takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. No a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím teda. Tschüss.